Tam pod horami. Nádherný je kraj. Prostý, jak květy kopretin. Paprskem slunce, ozářený háj, nabízí chladný, svěží stín. Údolí náruč otevírá a dýchá vůní, klidem, mírem. Srdce to štěstím, blahem svírá, když pohled bloudí po kraji tom širém. Kraj prostý a v něm prostý krásný lid. Jenž tvrdou prací mozolnatých dlaní o chleba ve zdejší se s půdou musel být. Však vždycky čekal boží požehnání. Ano, zde víra, prostá víra v Boha, nebyla neznámá a cizí. Však pravdu poznat touží srdce mnohá, tu pravou pravdu boží slovo ryzí. A Bůh si našel k lidským srdcím cestu, různými nástroji své slovo rozséval. Tak pravda spěla od vesnice k městu a mnohý srdce svému pánu dal. Ať skutky rukou pro velké i malé, kdy mnoho dětí znovu našlo zdraví, nebo hudbou, která zněla tady stále, vším dítky boží svého otce slaví. Tak bylo kdysi a bude dále. Vždyť boží pravda nezná překážek. Má přece sílu nebeského krále a pro nemoc ducha vlastní pravý lék. Tam pod horami nádherný je kraj. V něm mnohá srdce hoří vděčností. Vždyť brzy bude vládnout věčný máj, když Bůh své děti v nebi uhostí.